Tak zaraz lidi, já jsem Bobeš a mým dnešním tématem jsou responzivní obrázky. Vysílám živě, mám tady otevřený chat, když tak tam něco napište, možná vás budu sledovat. Takže obrázky na internetu jsou problém. Zpomalují nám načítání a všichni to víme. Víme to my jako frontendáci, když se podíváme do networku, jakou část přenesených dat tvoří obrázky. Ví to návštěvníci našich webů, kteří musí na ty obrázky čekat, protože to máme pomalé. A ví to i naši klienti, šéfové a podobně. I když tomu vůbec nerozumí, tak použijou Google Insights a ten jim řekne, řešte obrázky. Nejjednodušší, nebo jedna z technologií, která je tady s náma už od HTML verze 5.1, což je myslím rok 2014, tak je SRCSet. Na všech návodech na internetu vypadá takhle. Když se podíváme na podporu, je to klasika, místo, když jste nečekali, IEčko, Opera Mini. Takže relativně použitelná. A dokonce vyšel návod v češtině na webu Vzhůru dolů. Díky, Máchale, viděl jsem tě tam v chatu, věřím, že jsi online. Děkuji, že to pro nás děláš. Další technologie je Picture Element. Platí pro něj to samé jako pro SRCSet, HTML 5.1. Opět dobrá podpora, opět děkujeme Máchale. 3 roky už tady máme článek v češtině s návodem kompletním. Tak to byste si řekli, to na tom přece nemůže být ten internet tak špatně, ne? Já jsem si udělal malý průzkum. Vybral jsem pár nějakých webů, o kterých se říká, že jsou technicky nějak dobrý, nebo jsou prostě velké a známé. Snažil jsem se tam zahrnout nějaké velké e-shopy, pak tu máme nějaké obchody s oblečením a módou, u kterých bych čekal, že třeba ty obrázky budou řešit hodně. Máme tady nějaké zpravodajství, kde zase je strašně hodně lidí. A první, na co jsem se zaměřil, je Lazy Load. To je technika, kterou věřím, že používáme úplně všichni a je dneska tak standardní, že bez ní to prostě ani nemůžete spustit. Docela dobrý, ne? Mimochodem, ten otazník znamená, že jsem to nebyl schopen vyhodnotit. Nechci o tom dále mluvit. Může to být, nemusí. A ty HTML 5.1 featurey nepoužívá skoro nikdo. Je to samozřejmě subjektivní moje tabulka, není to velký technický audit, ale tak zběžně jsem se díval tam, kde by to mohlo být použité. A když se na to tabulku podíváte jako na nějaký vzorek internetu českého i zahraničního a budete se snažit zjistit nějak určit podle toho, jak na tom jsme, tak musím říct, že to není dobrý s těma obrázkama. I přes to všechno, že máme návody, že máme technologie, kdyby jsme to měli nějak shrnout, Google po nás chtěl, abychom zrychlili načítání, tak jsme ty velké obrázky prostě odložili na potom, že vlákním tam Lazy Load a zdál, to nezajímá. Ale když už máme ty návody a máme ty technologie, pojďme si je zkusit použít na nějakém hodně jednoduchém příkladu. Vybral jsem něco, co máme na webu snad úplně všichni. Je to banner, který je na mobilu roztažen na 100% šířky. Na desktopu je taky na 100% obsahu a je omezen na 1200 pixelů. A naším úkolem bude s co nejmenšími náklady zasáhnout co nejvíce uživatelů. A uděláme to tak, že pro mobil načteme malý obrázek a pro desktop budeme načítat velký obrázek, tím pádem se nám ten mobil zrychlí. První, co musíme udělat, je rozhodnout se, kolik těch verzí obrázků vlastně chceme. Když se podíváme na přehled mobilních viewportů, máme tady od 320 do zhruba 1200, to je asi 900 možností, takže v ideálním světě bychom měli 900 verzí obrázků a každému uživateli bychom načítali přesně velikost takovou, jakou má, to je jeho zařízení. Ale my samozřejmě nechceme mít 900 verzí obrázku, my to chceme dělat efektivně a chceme to nějak zobecnit a platí pravidlo, když nevíš co, podívej se, jak to dělá Bootstrap.
Takže když použijeme CSS, breakpointy z Bootstrapu, myslím, do novější verze, tak ten má 640 a 960. To znamená, že bychom měli dva obrázky navíc a všem uživatelům 320 až 640 by se načetl ten 640. Takže bychom aspoň ušetřili nějaké pixely. To je dobrá teorie, ale mě zajímalo, jak je reálný svět tam venku, jaké mají uživatelé reálně zařízení a jakou mají šířku. Takže jsem použil návod na vzhůru dolů. Děkuji, Macha, opět, co bychom bez tebe dělali. Je tam hezký návod o tom, jak si vytáhnout data z Google Analytics a přehledně si je zobrazit, takže já to teď udělám. Tak, trochu překvapení, ne? Když se na to podíváte, tak zjistíte, že pět nejpoužívanějších obrazovek tvoří 91% návštěv. Tohleto je statistika na webu Actin.cz zhruba za posledního půl roku a je tam 1 200 000 návštěv, takže bych řekl, že by to mohlo statisticky sedět. Takže když se na to teď podíváte a zjistíte, že tady ty tablety tam stejně nikdo nechodí, tak správný breakpoint pro naše minimální použití je tenhle. Dejme to třeba na 420. Protože život je příliš krátký na to, abyste se věnovali uživatelům s tabletovým viewportem, nebo nedej bože lidem, kteří omylem otočí mobil na šířku. Tak, pojďme vyzkoušet úplně to nejjednodušší, to je atribut CSS set. Vytvořili jsme si teda obrázek, který má šířku 420. V tom CSS setu ten funguje tak, že tam zadáme více obrázků nebo půl obrázku a ke každému napíšeme nějakou informaci. V tomto případě je to jeho šířka, tady vidíte 420. A je to pouze jakási nápověda pro ty prohlížeče a ten prohlížeč si na základě svých výpočtů, do kterých my vůbec nezasahujeme, prostě nějaký obrázek vybere. My mu prostě řekneme, máš tady na výběr, něco si vyber. Takže jdeme to vyzkoušet. Máme takovýhle kód. Otevřeme si DevTools. Nastavíme tam Galaxy S5. Tady vedle je to tady s náma už někdy od roku 2013, tuším, kdy Apple vydal první Retina obrazovku. Od té doby to všichni vyrábí, takže když to ve zkratce shrnu, mobilní viewport, jak jsme viděli na tom grafu předtím, všichni máme kolem do 400 pixelů. Problém je, že fyzicky hardwareové pixely, které jsou na tom mobilu, jsou mnohem větší, ty obrazovky jsou mnohem kvalitnější, takže zobrazují více pixelů, na náš zub, používají více hardwareových pixelů. A do této chvíle jste se možná s tím fyzickým rozlišením vůbec nesetkali, protože CSS rozlišení se používá samozřejmě v CSS, media, queries, používá se v JavaScriptu, když si zjistíte velikost okna a tak podobně. Takže nás úplně minulo, ale v tuto chvíli jsme zjistili, že to fyzické rozlišení používá prohlížeč pro to, aby se rozhodl, který obrázek stáhne. Tím, že je pro nás teď, je to nové číslo, je pro nás důležité, musíme se podle něj nějak rozhodovat, tak jsem se snažil o něm najít nějaké informace, nějaký normální běžnou hodnotu a rozšíření a tak podobně, stejně jako u normálního viewportu. A nenašel jsem žádné globální statistiky, v Google Analytics to defaultně není, musíte si to tam přidat sami a zjišťovat si to JavaScriptem. A dokonce ani výrobci ho nezveřejňují. To znamená, že když máte nějaký konkrétní model a chcete si ho na internetu najít, jaké má device pixel ratio, tak se to prostě nedozvíte, protože zákazníky to nezajímá, takže
výrobci to prostě ani nikam nepíšou. Což by se dalo shrnout, jako pixelová hustota nikoho nezajímá. Ale mě to zajímalo. Já jsem chtěl vědět nějakou standardní hodnotu, od které bych se mohl odpíchnout, jak to v dnešním světě je. A obešel jsem to tak, že jsem se prostě podíval na nějaký show s mobilama, dal jsem se seřadit od nejlevnějšího a prostě jsem se podíval, jakou hodnotu mají ty nejlevnější mobily, protože tím se dá předpokládat, že to je nějaká minimální hodnota. A světe div se, je to přes 1500 pixelů, tady je to hardwareové rozlišení. 1500 pixelů znamená, že je to třeba víc, než má vaše 15 noťas. A je to namačkané do malé obrazovky. Tím pádem, aby se to přepočetlo na hodnotu okolo 400 pixelů, tak device pixel ratio bude kolem 4. Ano, nejlevnější mobily dneska mají device pixel ratio 4. Takže pokud se rozhodujete, jestli vyrábět nějaké třeba retinové dvojnásobky, tak už to úplně zaspali. A z toho taky vyplývá další zajímavá věc. Pokud použijeme ten Source Set a necháme výběr obrázku na prohlížeči, tak si stáhne na mobilu větší obrázek než na desktopu. Což je přesně to, co my nechceme, ale teď právě děláme, aby ten obrázek byl menší. Naštěstí nás zachraňuje Picture Element. Ten funguje tak, že do něho napíšete nějaké source tagy, prohlížeč je čte z hora dolů a první, který splňuje všechny podmínky, tak prostě použije a dál nepokračuje. My jsme tady použili podmínku na media, je tam normální CSS media query string, tím jsme to omezili na 1420 pixelů a do CSS-u jsme dali prohlížeči na výběr, ale všimněte si, že tentokrát už tam není šířka obrazovky nebo obrázku, ale je tam přímo ten device pixel ratio. Takže člověk, který si na tebe přijde s mobilním prohlížečem, tak prohlížeč projde první podmínkou a musí si vybrat jeden z těch dvou CSS-ů, jeden z dvou hodnot v těch CSS-ech. Pojďme se podívat, co jsme tohle jednoduchou úpravou získali. Místo toho, aby jsme načítali banner 1200, tak načítáme pouze banner 420, je to obrázek zmenšený na tu velikost a ušetřili jsme 81%. Retinový obrázek dvojnásobný, tam jsme ušetřili 43%. Na základě toho, co jsme si před chvilkou řekli, tak je jasné, že pokud ten kód necháme takhle, tak všichni uživatelé, kteří mají mobil starší od roku 2014 a starší, tak se stáhnou ten 840. Takže se musíte rozhodnout, jestli nechat ten první soubor a říct si, ale kašlu na nějaké kvalitní obrazovky, dám tam prostě ten nejmenší obrázek a budu šetřit data, anebo si řeknete, jo, tak všem budu stejně posílat nějaký o trochu kvalitnější obrázek, třeba Retina 2. Když už mají ty chytré telefony, tak kvalitní, jak to tam vidí hezky. Ale nemá se mi tam nechávat oba dva. Já je tady v tomhle příkladu nechávám, aby jsme věděli, co se s nima stane a mohli je nějak porovnat. Tak, máme pár řádku kódu navíc. Ušetřili jsme 81%, to je docela dobrý, ne? Kam to ještě posunout? Můj řečník z předchozího vstupu mluvil o WebP, já na něho navážu. Je to formát obrázku a Google, který má podle Google nahradit JPEG a PNG. Google slibuje u tohoto formátu zhruba zmenšení velikosti o zhruba 25 až 34%. Pojďme se podívat, jak to reálně dopadlo. Asi nic, co bychom, nad tím bychom nenásali, že? Mobil zůstal prakticky stejný, na desktop už je to skoro 10%, ale i tak. Můj soukromý odhad je, že hodně záleží nad tím, na tom, co na tom obrázku je. Ten WebP, co jsem si o tom četl, tak krásně komprimuje nějaké souvislé barevné plochy.
Takže pokud máte banner, kde máte pozadí nějaký a uprostřed nějakou věc a ten banner bude třeba 1600 pixelů široký, tak se můžete dostat třeba na 50% úsporu dat. Pokud si vyberete nějaký hodně barevný, hodně černý obrázek, tak to může být méně. Ale myslím si, že když to nasadíte hromadně na celý web, tak se vám to postupem času vyplatí. A samozřejmě máme na to nástroje, jak už mluvil Peska, existuje na to nějaký gulp, můžete se dát do webpacku a pokud máte obrázky na serveru, tak nejjednodušší, co můžete udělat, je říct backendákům, ať to zapnou. Takhle nějak bude vypadat picture element, který zohledňuje ty VP obrázky. Jediné, co jsme udělali, je, že jsme skopírovali předchozí kód a napsali jsme k němu nový řádek type. Zase prohlížeči jedou z vrchu, takže pokud podporují VP, tak vyberou ten z VP, pokud ne, přeskočí dál. Tak, teď máme VP, máme úsporu, ale na něco jsme zapomněli. No jasně, je to ten lazy load, bez kterého to přece nemůžeme spustit. Dobrá zpráva je, že většina javascriptových knihoven podporuje lazy load i s atributem src nebo s picture elementem. Je to hodně jednoduché, prakticky tam můžete se podívat na ty návody, stačí tam dát data atributy, nějakou třídu, ošetřit, kdyby to bylo bez javascriptu, ale to je taková docela jako nuda. Pojďme se ještě podívat, kam až můžeme zajít, aby jsme zlepšili ten uživatelský prožitek, když už na ten obrázek čekají. Ta technika se jmenuje Low Quality Image Placeholder. Já to budu popisovat jenom pro knihovnu Lazy Sizes. Neodlužoval jsem, jestli to ostatní lazy od knihovny umí. O co je? Vytvoříte obrázek o nějaké malé šířce, třeba 100 pixelů, dostáhnete ho na celou obrazovku a trochu rozmažete. Pak ten soubor malý dáte do image srdce tagu, tím pádem se vyhne lazy loadu a prohlížeč ho prostě stáhne hned, jak na tu stránku návštěvník přijde. A poté, co návštěvník se dočká a načte se všechny skripty a tak dále, tak lazy load donačte ten velký obrázek. A přechod mezi tím rozmazaným obrázkem a tím novým ostrým můžeme animovat. A tohle ten postup by měl jednu nevýhodu, a to je, že jsme vytvořili nový obrázek a nutíme prohlížeče dělat další request, takže my ten malý placeholder obrázek prostě vypíšeme jako base 64.10.0. No to malo to není zase tak moc dát a těch requestů to ušetří spoustu. Tak, tady máme kompletní kód picture elementu, který umí VP, umí lazy load a dá se na něj pomocí nějakých CSS věcí použít ten placeholderová technika. Pokud to spustíme, vypadá to asi takhle. Přijdete na stránku, ono se vám to krásně vykreslí. Docela cool, ne? Tak pojďme se shrnout, co jsme získali tímhle kódem. Buď jsme mohli použít jenom picture element, kde nebudeme řešit retinu a použijeme tu 420 velikost banneru a použijeme VP. Tím pádem máme tam nějaké tři soubory navíc, 1200 už jsme tam měli, máme úsporu na mobilu 81%, dokonce máme i na desktopu úsporu, se kterou jsme původně nepočítali, ale můžeme si zavést ten VP, protože picture element to umožňuje. Pokud se rozhodneme řešit i retinu a chceme tam dát ten placeholder, tak chce to trochu více souborů navíc, ještě ten placeholder, ty retiny, ale úspora pro mobil je pořád ještě 45% a desktop taky. Tak. Já věřím, že jsem vám ukázal spoustu možností, jak ty obrázky řešit. Nastínil, co všechno se musíte rozhodnout. A tady máte seznam otázek, které se musíte rozhodnout předtím, než do toho vůbec půjdete. Musíte se rozhodnout,
jak kvalitní obrázky chcete na mobilu, jestli teda úplně malé, ale v tom případě dejte všude, nebo nějakou retinu, ale v tom případě dejte všude. Můžete mít i retina obrázky na desktopu. MacBooky už je mají, předpokládám, že s tím přijdou nějaké další. Zase to nepřeháníte na těch 4K monitorech. Dalo jsem si to rozhodnout, jestli vám teda stačí ten Breakpoint 420, jak jsem vám nastínil, nebo máte uživatele, kteří mají spoustu tabletů, samozřejmě doporučuji vycházet z vlastních Google Analytics dat. Ale pokud se v tom nechcete moc zhrabat a chcete mít rychlé řešení, které zasáhne většinu, doporučuji 420, stačí to. A taky zkuste do toho dostat ten WebP, pokud to půjde, přijdete ho tam. Co říct si závěrem? Přátelé, řešte obrázky. Jakkoliv, ale řešte. Udělejte nějaké rozhodnutí a držte se ho na celém webu. Negenerujte zbytečné obrázky, které nikdo nestahuje, a ověřujte si, že to funguje tak, jak jste to navrhli. Protože může to být sebe lepší, sebe úžasnější picture element, kde bude 10 verzí nějakých souborů, ale pokud všichni budou stahovat jeden, tak jste to asi navrhli špatně. To je ode mě pro dnešek všechno. Věřím, že tato přednáška rozpoutá nějakou plodnou diskuzi. Prosím, pište mi, jestli používáte nějakou obrázkovou optimalizaci, popřípadě, proč ty obrázky vůbec neřešíte, a pište mi to prosím na facebookovou skupinu Frontendisti pod příspěvek, který se tam objeví po skončení tohoto videa. Mám pocit, že komentáře na YouTube v tuto chvíli tam nejsou a budou tam až v záznamu, a do toho chatu já asi nestihnu teď moc odpovědět a nechci zdržovat další řečníky, takže pojďme zkusit to probrat. Věřím, že spousta z vás se mnou nebude souhlasit, tak dejte mi vědět, napište mi to. Já vám děkuju za pozornost a předávám slovo Martinovi zpátky do studia. Jo, díky. Hele, já tady ještě na tebe mám pár otázek. Je tady co retina a tak podobně, jestli dáváš x2 velikosti nebo 1:1? Já jsem, nebo v současnosti na Actinu máme ne retina a retina verzi, takže 1 a 2x. Ale když jsem začal připravovat tuto přednášku a ověřoval jsem si i na serverových lozích v lokách, že většina uživatelů stahuje tu retina, tak vážně zvažuju, že tu neretina verzi úplně zruším. Prostě máme tam 2500 obrázků navíc někde na disku, které nikdo nestahuje, takže tam asi necháme rovnou tu 2 retinu a možná začneme přemýšlet s tím, že uděláme 3 a 4. OK, teďka jenom k divákům, já jsem zkusil poštelovat trochu zvuk, tak dejte vědět, jestli to bude lepší nebo ne. A pak je tady otázka na tebe ještě, jaký jsou průměrný rozdíly ve velikosti Base 64 versus normální obrázek? Tak Base 64 je textový string. Nějak nechápu tu otázku, je to prostě pár nějakých kilo, které jsou už v HTML a pro lidi nestahuje. Tak já nevím, za mě se to jako vyplatí jako Base 64, kdyby to bylo, nevím, stejně velké jako ten obrázek, tak tenhle to malo je jako, jo, první request, nejrychlejší, nejlíp komprimovaný. Pak je tady, že LQIP je super metoda, škoda, že to nativní lazy loading neumí. Nemáte někdo info o tom, jak se to dá řešit, nebo jestli to přijde v budoucnu? Zbavíme se o čistě nativním lazy loadingu. To asi není na tebe, to je spíš jako do davu, předpokládám. No, já si pamatuju tvoji přednášku, kterou jsi měl o nativním lazy loadingu, jak moc nefunguje. Takže já bych řekl, že teď vlastně to knihovny jsou aktuálně lepší než nativní lazy loading. OK, a proč a kdy se v závorce nespoléhat na nativní lazy load prohlížečů? No. To je nativní lazy load, já ho nepoužívám. Mm-hmm. Používám na to ten JavaScript, takže nemám zatím srovnání. OK, to jsou
To jsou dotazy, co tady jsme tak jako vybrali. Takže já ti děkuju, budem čekat určitě tvůj příspěvek na skupině frontendisti. Já myslím, že jak se tam objeví, tak se objeví tady v chatu ještě v průběhu streamu, protože už jsme teďka a nějakou chvilku ve skluzu, asi tak 15 minut, což je v pohodě. Ale ještě se tady objevil jeden dotaz z mého štábu. Jestli se to vyplatí i na HTTP 2. Předpokládám ty base, ty placeholderové obrázky. Picture element obecně, ten prohlížeč vždycky vybere jeden request, takže jde jenom o to, co mu tím requestem pošleme, tam ten HTTP 2 nemá žádný význam. A u placeholderu, já to mám bejznuté, tím pádem žádný request, takže taky mě to nějak jako nezajímá, ten HTTP 2. Pokud nechcete používat base 64, nemusíte. Možná, že ten HTTP 2 už vám to nespomalí tak moc. OK, tak já děkuju Bobešovi.